No já ti říkám, že dobře živený bíček je nejlepší, co může být. Je taková křehká křepelka. Vůbec jako nevíš, o co přichází. Já bych si dal takovou ovičku. Teď Barbara jede na... Jde u tebe Barbar zase? S tebou to nemáte vůbec o čem bavit. Vůbec. Ani ty meče neumíte pořádně udělat. Když jíst správně, nesmí být masný a nejíst nám ovce. Nás to takhle neučí. Přesně. Tak A to je nedělejte. správně, proto jste takový barbaři. Ano. Jo. Jde u tebe Barbar. Ty. Podívej se na sebe. Vy dva jste barbaři. Já jsem z urozeného rodu. Pánové, co je to tady za spor? Sedíte u jednoho stolu a nedokážete se domluvit? Co je vám do našich obcí? My si budeme jíst, co chceme. Jezení ovcí je proti našemu učení. No proti vašemu, ale proti našemu ne. Ale chováte se jako barbaři. My jako barbaři. Pánové, zadržte. Máme pro vás řešení. Jaký? Naše kouzelnice vám to. Klobou. Pěkný. Tak pánové, tohle je řešení vašeho problému. Jak je tohle? Tohle. To se jí. To se jí. No ale to si musí rozbalit, že? Díky. Ono to došlo. Není. Obce je větší. Já ti nemám. Chtěl by to ještě. Co s tím? Na ně! Zadržte. Pravý bojovník je vždy připraven.